Sledujete Management TV, pořád setkání s profesionálem a mým dnešním hostem je pan Zdeněk Máler. Dobrý den. Dobrý den. Pane Málere, vy jste člověk, který je manažerským poradcem, koučem, lektorem a trenérem, který od roku tuším 93 nebo 94 ano. Patří k předním poskytovatelům těchto služeb v České republice. A mojí první otázkou je, jak jste se vůbec k oblasti manažerského poradenství a trénování dostal a co se změnilo, když to bylo asi hodně, od toho roku 94 do dnešního dne? Tak dostal jsem se k tomu tak, že jsem krátce po roce 90, to znamená po sametové revoluci, začal pracovat jako obchodní reprezentant pro jednu zahraniční společnost. Ten vývoj byl poměrně rychlý, postupoval jsem na manažerské a pak vlastně i na ředitelskou pozici. A v průběhu tohoto vývoje jsem vlastně doháněl to, co mě ten předchozí režim nedal, to znamená chodil jsem na nejrůznější kurzy měkkých dovedností. No a to vlastně rozhodlo o mém dalším směřování, protože pak jsem dostal nabídku se této problematice věnovat profesionálně, takže skutečně od toho začátku, no přelomu 93-94 se tomu věnuju aktivně. K té druhé otázce, co se změnilo? Změnilo se toho poměrně hodně, protože vždycky veškeré měkké dovednosti, jejich charakter, podobu určuje trh. Takže na tuto otázku musím začít logicky odpovídat od trhu a od obchodních dovedností. Trh se za celou tu éru poměrně hodně zahustil. Můžeme hovořit o opravdu takovém převisu nabídky nad poptávkou, takže dnešní obchodníci to rozhodně nemají vůbec jednoduché a musí ve zvýšené míře skutečně ty obchodní dovednosti používat, a to takže velmi chytře. Zákazníci jim dávají najevo, že tu potřebu už vlastně nemají, takže dneska už se tolik potřeba neověřuje. Dneska se potřeba spíše vyvolává, takže obchodování má dneska co dočinění už i s koučováním klienta. Vstoupily do toho další věci, bohužel celou naší republiku poněkud zachvátila slevománie. Asi nemusíme dlouze hovořit o tom, že to je proces, který není zdravý, plus různé benefity, kterými si obchodníci pomáhají k obchodu. Mám signály, že tyto záležitosti pomaličku by měly snad odeznívat a mělo by se to vracet k těm regulérním obchodním dovednostem, takže doufejme, že tato doba se zase vrátí, budeme hovořit čistě o užitku a výhodách, které ať už výrobky, služby nebo přidané hodnoty společností svým klientům budou nabízet. Pane Málere, vy jste zmiňoval při přípravě tohoto rozhovoru, že jste strávil s vašimi klienty za těch několik desetiletí téměř 4000 dnů koučovacích, vzdělávacích, poradenských. To je obrovské množství času. Vždycky se říká, že když člověk dělá něco 1000 hodin, tak se stává takovým částečným, nechci říct přímo expertem, ale člověkem, který do té oblasti trošku vidí. Vy jste člověk, který tráví s klienty poměrně hodně času a většinou věnuje spolupráci s zákazníkem, chci říct, dlouhá léta nebo dlouhé měsíce. Většinou je to u vás ta spolupráce dlouhodobější a jste člověk, který pracuje většinou na úrovni managementu. V čem je přínos Zdeňka Málera pro manažera menší, střední, větší firmy? V čem je ta vaše přidaná hodnota při té spolupráci s tím manažerem a při nastavování procesu? Tak rozhodně se snažím klientům nepředávat v úzovkách jenom ty měkké dovednosti, ale ať už to bude se jednat o kurz, koučování, poradenství, jakoukoliv formu, tak se samozřejmě snažím s měkkými dovednostmi dodávat i motivaci, protože oni to skutečně je. Každá taková ta forma by měla dodat know-how, ale zároveň by měla nadchnout. To, co hodně upřednostňuje, to, co samozřejmě se domnívám, že pro klienta je velice důležité, řekněme, že to je přidaná hodnota, tak je konkrétnost a praktičnost. Sám se vlastně po celou tu dobu, o které jsme hovořili, tak se zabývám praktickou obchodní a manažerskou činností. To znamená, to, co načerpám ve své vlastní praxi, tak to okamžitě přenáším i do té trenérské praxe a snažím se tyto novinky a tyto konkrétní informace klientům předávat. Nezabývám se jenom trenérstvím nebo koučováním, ale působím pro vybrané klienty jako interim manažer. To znamená, pomáhám s implementací některých důležitých procesů i do praxe. To znamená, dá se říci, že vlastně ten servis je komplexní tak, jak by klientovi měl při řešení jeho problematiky a jeho podnikání pomoct. Máte velké zkušenosti skutečně ze stovek různých společností. Dalo by se říci, že
se vám stalo, že přijdete k zákazníkovi a v podstatě slyšíte jeho požadavky, slyšíte to, s čím on za vámi přichází a teď se vám vybaví třeba podobná praktická zkušenost podobné firmy, kde jste řešil podobný proces a už třeba dopředu tušíte, že něco může být nastaveno trošičku jinak a že by ty věci šly velice rychle zoptimalizovat? To se stává pravidelně. To se stává pravidelně, dá se říci, že ať už je to manažerský proces nebo obchodní proces, tak má své stálé zákonitosti a podobá se vlastně jakémusi cyklu, který se otáčí neustále dokola. Takže zpravidla už po prvních minutách s daným klientem minimálně odhaduju, častokrát vím, lidově řečeno, o čem to tam bude a jaký lék by pro daného klienta skutečně byl ten optimální. Samozřejmě nepředbíhám, vždycky si klienta vyslechnu až do konce, abych se ujistil, že se skutečně o to jedná, že tam nebude žádná odchylka a teprve potom přicházím s řešením. Takže ta léta kromě jiného přinesla skutečně i možnost určité předvídavosti a jakési prognostiky, jak ta situace bude vypadat nejenom za nějakou krátkou dobu, ale i za, dejme tomu, nějaký střednědobý horizont. Kdyby se měl jmenovat konkrétně ty hlavní oblasti, které děláte i neradi a o kterých jste přesvědčen, že děláte nejlépe a zároveň ty oblasti, na které se vás vlastně klienti nejčastěji najímají, jaké to jsou? Vždycky taková ta nejkonkrétnější je oblast, které se říká frontline, to znamená ta první linie ve styku s klientem, to znamená obchodnická, mám ji velice rád, je konkrétní, je praktická a je o tom životě. Skutečném životě v úzovkách tam dole, to znamená v tom terénu. V každém případě oblast, která mě rovněž velice, velice přitahuje, zajímá mě a pokládám ji za důležitou taky oblast managementu, konkrétně středního managementu. Tady já vidím obrovské rezervy, protože střední manažeři jsou právě ti, kteří by měli první linii logicky ovlivňovat, jsou jakýmsi převodníkem mezi top managementem a tou první linií. A v oblasti leadershipu, který by střední manažeři měli vykonávat, tak spatřuji u nich velké rezervy. Bohužel musím říct, že nezřídka se setkávám s tím, že tito manažeři se nechopí funkce takového toho proaktivního nebo minimálně aktivního manažera, ale spíše se stávají jakýmisi manažerskými úředníky a to samozřejmě se na firmě dříve nebo později projeví. Dokázal byste popsat situaci, kdy skutečně vaším zapříčiněním se klientovi podařilo dosáhnout buď lepších obchodních výsledků nebo snížení nákladů nebo nějaké zásadní optimalizace konkrétního procesu? Určitě, tak na jeden takový velmi markantní případ nemohu zapomenout. Stalo se mi to takřka na začátku mé kariéry, kdy jeden z účastníků, konkrétně se jednalo o jednu pojišťovnu, tak za mnou přišel na druhém kurzu a řekl mě, že mezi prvním a druhým kurzem se mu podařilo zdvojnásobit jeho produkci. Takže pokud je někdo schopen se vyjádřit takto konkrétně, číselně, měřitelně, je to vždycky optimální a takové případy jsou. Když se podíváte, vy jste zmiňoval ty trendy v současné době, je to tlak na to, na ten čím dál tím lepší výkon a větší prodeje a snížení nákladů, anebo je to naopak to, že třeba často řešíte s lidmi, že už jsou unavení a že už toho je na ně moc a snažíte si třeba nějak najít optimální řešení jejich pracovní vytíženosti a soukromých povinností a vlastně i toho tlaku ze strany třeba buď top managementu nebo zahraničního vlastníka a versus jakoby toho zákazníka. Je tam vaše role i v této situaci? Určitě. Jedná se prakticky o všechno to, co jste zmínil. On je to komplex. Logicky od toho roku 2008, kdy proběhla ta první vlna ekonomické nebo hospodářské krize prakticky celým světem, tak se zvyšuje tlak veškerých majitelů nebo akcionářů na zvyšování ziskovosti a na snižování nákladů, tím pádem ruku v ruce s tím. A na veškerý personál to klade velké nároky, to znamená z hlediska efektivity jejich ať už obchodování nebo jakéhokoliv jiného pracovního výkonu. Ruku v ruce s tím jde samozřejmě zvyšování nároků na, nejenom na dovednosti, na znalosti lidí, ale také na jejich psychiku. Takže dá se říci, že lidé jsou čím dál více i duševně opotřebováváni. A témata, jako je třeba motivace, time management, duševní hygiena, se tím pádem stávají velmi velice aktuální a nezbytnou součástí pracovního procesu, pakliže chceme, aby ti lidé se v daném pracovním tempu a při splňování těch nároků, které na ně jsou kladeny, vůbec udrželi.
Co má mít, jaké vlastnosti, jaké chování by měl dobrý obchodník? Vy jste zmiňoval tu první linii, že tam hodně často s těmi lidmi fyzicky jste přítomen, že se jim snažíte dělat to stínového kouče nebo stínového konzultanta. Co dělá ten obchodník třeba často v dnešní době špatně a co by naopak mohl dělat lépe? Setkávám se hodně s tím, že obchodníci, jak jsou pod tlakem svých společností, které samozřejmě chtějí, aby zvyšovali výkonnost, aby zvyšovali obraty a snižovali náklady, tím pádem zvyšovali zisky, tak příliš často prosazují vůči zákazníkům svá řešení. To znamená, oni už přicházejí kolikrát s tím, co oni sami musí splnit a tomu zákazníkovi to leckdy silově prosazují, aniž by kladli otázky, zkusili klienta koučovat a u něj teprve ty potřeby vyvolávat. Čili, jak se říká, měli by na to jít z druhého konce lesa, avšak tím, že jsou sami pod stresem a pod velkým tlakem, tak ten druhý konec lesa zatím jim není příliš vlastní. Jdou na to příliš přímočaře, silově a zákazník je tím pádem odrazuje, protože tlak vyvolává protitlak. Tak to je jedna z takových věcí, která skutečně je velkou výzvou pro dnešní obchodníky. No a potom, co si budeme předstírat, je to skutečně obrovská odolnost toho obchodníka, protože ta psychická opotřebovávanost v té první linii v dnešní době je značná. Musí se často setkávat nebo odolávat odmítáním. Spousta zákazníků je vlastně odmítá už po telefonu, to znamená odmítají schůzky, pak když se na ty schůzky dostanou, tak jsou odmítáni tam, anebo v různých fázích toho jednání, když už do toho investovali spoustu času, prostředků i know-how. Velmi často oni odprezentují svoji nabídku, odprezentují know-how, klient výsledek jednání odročí a obchodník žije v nejistotě, co se teď s tou jeho nabídkou, s tím jeho nohou stalo. Pak, když to třeba nebude použít jako nástroj pro zobchodování lepší nabídky vůči konkurenci a podobně. Takže velká odolnost a velká chytrost a plánování obchodního procesu. Vy jste zmiňoval tlak, který vlastně kladen na dnešního zákazníka nebo člověka, který je potenciální zákazník. S tím plně souhlasím. Já jsem někde četl, že v podstatě jsme denně vystavováni několika desítkám v podstatě obchodních nabídek a reklám a dalších věcí možná ještě většímu počtu, a že to bude čím dál tím horší a skutečně zákazník potenciální jsme všichni víceméně rezistentní vůči řadě. Ale to jsme řadě pokusů nám něco prodat. Nicméně, co by měl obchodník dělat tak, aby prodal, tak aby prodal nejen na první pokus, ale aby prodal i následně, aby ten zákazník byl s ním spokojený. Je to o vztahu, nebo je to o přístupu, nebo je to o tom, co jste zmiňoval, že si má poslechnout skutečně, co ten zákazník chce. Často zmiňuji ten model, kdy člověk přijde do autosalonu a není první věc, že by se vás obchodník zeptal, co řídíte a co byste chtěl řídit, ale hned vám začne ukazovat to, co tam má k dispozici. Je to o tom, že se snažíte vcítit do toho klienta, nebo je to o tom vztahu, nebo o čem je to vlastně ten úspěch toho prodeje? Existuje jedna taková velmi hezká věta, mám ji rád a nabízím ji tímto k úvaze všem ostatním. Klient by z obchodníka neměl cítit snahu prodat, ale klient by z obchodníka měl cítit snahu, aby klient dobře nakoupil. Říká se tomu také jinak sdílet hledisko svého zákazníka. Na pozadí toho je ta známá empatie, schopnost cítit se do pocitů a potřeb toho druhého, netlačit na něj, ale tu potřebu nakoupit dobré zboží nebo dobrou službu toho zákazníka teprve vyvolat. Začíná to, jak jste zmiňoval, vztahem, začíná to dobrým zjištěním zákazníkových potřeb, v dnešní době spíše vyvoláním těchto potřeb, udělání dobré nabídky, tak aby skutečně ta nabídka lidově řečeno seděla, být si samozřejmě vědom svých konkurenčních výhod oproti jiným obchodníkům, kteří přicházejí ke stejnému zákazníkovi, umět je to dobře zobchodovat, dobře poslouchat nákupní signály, dobře umět vyjednávat. Vyjednávání je problematika, která je považovaná za jedno z takových hlavních srdcí obchodnické činnosti. Už jsem udělal nepočítaně kurzů na téma vyjednávání, avšak tam venku v té praxi obchodnické, myslím, ho moc často neslyším, skoro vůbec. Takže určitě umět vyjednávat, no a samozřejmě ve finále pomoct klientovi zakázku uzavřít. To znamená dokázat klienta správně ponouknout k tomu, aby své rozhodnutí už neodkládal a skutečně do toho lidově řečeno šel. Pane Málere, často slýcháme, že dnes vítězí specializace a že v podstatě to zlepšování v tom úzkém segmentu vede k úspěchu. Jste specialistou na určitý typ firem nebo obory, nebo jste skutečně člověk, který má široké spektrum různých klientů a tím, jak má přehled o různých oborech a trzích, tak dokáže v podstatě vysledovat i trendy napříč těmi jednotlivými odvětvími?
Ta praxe má dlouhá, skutečně už několik desetiletí, mě umožní skutečně takový generální přehled o nejrůznějších oborech, které jsem když školil, dohromady bylo přes 22 těch oborů. Čerpám z nich, avšak jsem v situaci, kdy se skutečně už rád zaměřuji, ať už na určité obory nebo na určitou problematiku. V poslední době je to problematika manažerská, speciálně středního managementu, protože jsem si takřka jistý, že tam se začíná rodit úspěch každé společnosti, ať už směrem dolů, to znamená v určité první linii, kde jsou obchodníci, servisní pracovníci, asistentky, kteří mají vykonávat tu hlavní činnost a firmě vydělávat peníze, a nebo také směrem nahoru, to znamená vůči majitelům, ředitelům, firm, akcionářům umět prosadit to správné řešení, které ten střední manažer samozřejmě vzhledem k vývoji trhu musí odhadnout, odpozorovat. Takže to je oblast, kterou já momentálně spatřuji jako takové srdce, na které se rád zaměřuji. Pane Málere, když se podíváte na tu, nechci říkat soukromu, ale na tu druhou část Zdeňka Málera, jaký jste člověk v tom soukromém životě? Čerpáte energii ze sportu nebo jste z rodiny, která tradičně měla blízko k hudbě? Jakým způsobem vlastně čerpáte energii pro to, abyste jim mohl dodávat nejenom teda sobě, ale i klientům, aby v podstatě nějakým způsobem jste vybalancoval i to časté cestování a to trávení času vlastně a komunikaci? To je dobrá otázka. Nebo je takové to dobíjení baterií, jak se lidově říká, určitě. Vzhledem k tomu, že jsem se sám hodně věnoval sportům, konkrétně lehké atletice a jezdectví, tak těmto dvěma sportům jsem zůstal do dneška věrný. Koně mám rád pořád, relaxuji u nich, i když už nejezdím aktivně, tak se jim hodně věnuju. Lehkou atletiku jsem zaměnil za turistiku, ať už pěší, anebo vodní turistiku, protože bydlím na Křivoklátsku. Tak relaxu na Berounce nebo v Křivokládských lesích. Mám dolovecký psy, se kterýma chodím do lesa. Tam se taky moc hezky relaxuje. A určitě další nepodstatná relaxační oblast, která mě poskytuje trošku takovou můzu, je to, že se věnuji publicistice, to znamená psaní, kresbě, ale i fotografování. Takže to jsou takové mé relaxační zóny, ve kterých získávám energii, kterou pak vracím zpátky do trenérského procesu. Pane Málere, já bych vám rád poděkoval za dnešní zajímavé setkání a rozhovor. Přeji vám hodně úspěchu, hodně spokojených zákazníků a s našimi diváky se těším na další setkání při vysílání pořadu Setkání s profesionálem na Management TV. Děkuji. Děkuji vám za pozvání.